Vítejte v HP Pavilion v San Jose. Dobrý večer všem, hlásí se vám Robert Záruba spolu s Petrem Vichnarem. Dnes nás čeká velmi zajímavá bitva mezi San Jose Sharks a New York Islanders. Goč získal puk. Sillinger se zmocňuje puku. Tvrdě střílí z přihrávky. Skóruje první gól zápasu do vedení. Zatím jim všechno vyšlo, ale teprve uvidíme, jak pevnou mají defenzívu. Pálí z voleje. Díky brankáři je vyrovnání stále na dosah ruky. Znovu zásah. Meterem si bere puk. Tvrdý konec. Shelley. Islanders získali puk. Komo má kotou. Pálí! San Jose má kotou. Režisér si připravil záběr na Goče, který stále čeká na svou první střelu na branku. Skóruje a vyrovnává na 1:1. Ztrátou. Takže předvedli velké odhodlání a vyrovnali ještě před přestávkou. Tvrdý konec. Puk si bere New York Islanders. Puk získává New York Islanders. Vystřelil puk a je to gól! Hazování vyhrává Islanders. Puk si bere Chua. Tvrdý konec. Pozorujeme Billa Guerina a tady je Mike Comrie, kterému se doposud nepodařilo trefit bránu. Kamera si vybírá Boyla. Střílí puk na bránu. A je tam gól! 2:1. Rychlá střela z místa před brankou. A jeho tým má teď třetí jak 5-4. Browny do branku. Di Pietro má puk v rukavici. Takhle vypadá při přerušení Radek Martínek. Tvrdě střílí z přihrávky. Jevo trefil přesně horní část brány do dvoubrankové ztráty. Nejvyšší čas na pořádný zvrat. Otázkou je, který z hráčů by se o to měl postarat. Díváme se na Huntera. 1:1. Střílí gól a skórují a dostávají se na dosah vyrovnání. Tomu říkám motivace. Ať už se o přestávce dohodli na čemkoliv, zřejmě to funguje. A je tam gól, to byla rychlá odveta. A tady je Marlowe. Tvrdě střílí z přihrávky. Žraloci mají puk. A střelec se rozjel k brance. Střílí puk na bránu. Skóruje z trestného střílení. 1:1. Posílá puk dál. Trefuje horní část branky. Necelý čas bránit své vedení. Myslím, že ano, Roberte, mají náskok, tak proč riskovat? Nabokov vyrazil betonem.